Krásný den, milí diváci. Já bych vám s radostí chtěla představit dva nesmírně zajímavé a kreativní muže. Zbyšek Sýkora a Dobrý Martin den. Filip. Ahoj. Pánové, buďte u nás vítáni. Děkujeme. Vy jste zajímaví nejenom tím, co právě tvoříte, ale vůbec už jenom téma zakázaná archeologie, to je v podstatě vaše téma a výroba titanových pyramid, nebo vůbec vše o pyramidách. Já se nesmírně teda těším na dnešní rozhovor a prosím vás teda, kdybyste otevřeli to téma zakázaná archeologie, pyramidy a všechno, co se toho týče. Tak já jestli můžu na ano, začátek. Určitě, Martine. Jedna moje jasnovidná kamarádka říká, že titanová, ona je terapeutka a říká, že titanová pyramida pomáhá jejím klientům dostávat se do energie jejich duše, tedy na jejich cesty k sobě. Tak si myslím, že jsme tady dneska správně a děkujeme za pozvání. Já o tom vůbec nepochybuji. Když jsem vás viděla na Evolutionu, vaše krásné pyramidy, neustále jsme kroužili okolo stánku a říkám, ježiš, to je nádhera, to je nádhera. A když jste mi dovolili si dát do ruky, říkám, no to je taková síla. Nesmírně se těším na povídání s vámi. Ale v podstatě zkusíme se dostat vůbec k pyramidám jako takovým. Protože zakázaná archeologie si dokáže představit, že to bude právě hlavně o pyramidách a dalších jiných zajímavých lidských vynálezech a ne-li lidských, že? Pojem zakázaná archeologie je spíš pojem takový pracovní, akorát má za sebou obrovské penzum informací, které pokud jsou nepohodlné, tak se hodí do šuplíku zakázaná archeologie. Takže zájemce, který by zkoumal, tak se dozví, že spousta světových muzeí má v suterénu samostatné prostory, kde jsou uloženy určité artefakty, které prostě nesmí spatřit světlo světa, protože nejde je nějakým způsobem zařadit do klasických výkladů historie lidstva. Na to téma je řada i zajímavých knih. Byly k tomu i udělány určité výstavy, třeba ve Vídni asi před 10 lety. To ale není to podstatné. Naším velkým koněm nebo koníčkem, posláním s mojí manželkou, je právě zakázaná archeologie v praxi. To znamená věci, o kterých máme pochybnosti ve smyslu výkladu skutečného jejich významu a historie, tak tyto místa v rámci celého světa navštěvujeme a moudrý a požehnaný vesmír nám umožnil to, že jsme navštívili řadu míst po celém světě, kde jsme si mohli v praxi ohmatat skutečně to, o čem jsme jaksi tušili, že není zcela v pořádku, že skutečně tomu tak je. Můžeš nám prosím ti dát nějaký příklad? Třeba zrovna pyramidy. No, jsme u tématu pyramid a specifických pyramid, které jsme jim pojmenovali titanové pyramidy, ale titanové pyramidy, teda pyramidy jako takové, jsou samozřejmě ve smyslu Platonových těles silné energetické zářiče. Mají svůj specifický význam a tak. Bohužel, klasická egyptologie, a tím se omlouvám všem váženým egyptologům, má v sobě hodně mezer, které jaksi nezapadají do zcela konkrétního a logického vysvětlení. Já pro zájemce uvedu taky konkrétní příklad, kdy pokud byste si spočítali objem Chufuovy nebo lidověji řečeno Cheopsovy pyramidy, která má základnu těch 230,8 na 230,8 metrů a nějakou výšku 139 metrů a respektuje posvatný úhel posvatné geometrie těch 51,50 minut. Objem té Cheopsovy pyramidy je nějaké 2 miliony 443 tisíc metrů krychlových. Dokonce je taxativně sečteno, že počet těch kvádrů je 2,3 milionů, které mají váhu zhruba od těch 2,5 do 15 tun.
No a třetí údaj, doba výstavby pyramidy je 26 let, neboť to je základní údaj egyptologů, kdy hovoří o tom, že pokud faraon byl jmenován do své funkce, tak od tohoto okamžiku se mu začala stavět pyramida jako hrobka. No a moje základní otázka v rámci toho tématu zakázané archeologie je to, v jaké četnosti by museli položit jeden kámen, aby postavit za těch 26 let tu pyramidu, kdy počet lidí, stavitelů neřeším, kdy neřeším logistiku někde od Asuánu a kdy neřeším opracování těchto kamenů a dokonce ani neřeším způsob výstavby této pyramidy. Výsledek je, že tato pyramida by musela být postavena skrze ukladání těchto kamenů v četnosti jeden kamen za 2 minuty 58 sekund. Což osobně si myslím, že je záležitost, která i v současnosti je zcela neřešitelná. Ale tu bychom se dostali už úplně na jiné téma, jak vůbec byly pyramidy stavěny a kdy byly stavěny, ale to není předmětem toho dnešního tématu. Uvedl jsem to pouze jako příklad. Bavíme se o pyramidách, tak jsem použil téma pyramidy v rámci toho tématu zakázané archeologie. A vy potom teda děláte to, že pátráte potom, jaké jiné vlivy tam ještě musely být, aby ta pyramida vůbec v tom čase byla postavená. Správně tomu rozumím? Protože téma... vlastně, jak jsem pochopila, nedává tu logiku. Přesně tak. Víte, my lidé máme velký problém, že všechno hodnotíme skrze aktuální stav poznání, skrze ty současné vymoženosti, technické prostředky a tak dál. A tím, že žijeme, používá se takový pojem, v časové bublině, která má určité specifické zákonitosti a vlastnosti, a pokud něco bylo postaveno mimo tuto časovou bublinu, automaticky tyto věci nepřijímáme. Čili smyslem a cílem toho našeho bádání je, že je možno se napojovat na určitá datová pole těchto míst, skrze kterých lze odečíst tyto informace, tyto údaje. A to je právě ta nejúžasnější práce, když se člověk nalézá v těchto místech, tak doslova v časoprostoru se přenese přesně do toho období, do toho času a zří průběh těchto dějů tak, jak by byl v kině. Na to člověk musí mít určitý schopnosti, aby něco takového se mohl dovolit. A vy jste v rámci toho napsal 3 knihy. Napsali jsme, hlavně psala moje paní, ano, Barbara Sikoran. Na kameru. Ta třetí se jmenuje Vesmírní poutníci. Je to de facto putování celým světem, kde první kniha pojednávala o duchovním významu Inku, druhá kniha je o duchovním významu a poslání Majské říše. No a třetí kniha je de facto završením této naší cesty, abychom ve smyslu věty museli jsme dojít až na kraj světa, abychom poznali to, co leží přímo před náma uvnitř nás, abychom pochopili skutečný význam a poslání země Bohemie, neboli země české a jejího duchovního odkazu na pro následující časy. To je závěr v této knize. Tak se teď přesuneme do té nejzajímavější části našeho povídání, a to je Česká republika, její poslání a její podpora. Protože nejenom teda v té knize se o tom zmínil, ale v podstatě jste se rozhodl, a na tom si moc rádi poslechneme povídání, vyrábět tyhle zvláštní pyramidy. Tak moje první otázka je, tak pyramidy to chápeme proč, ale proč Titanové? A jak jste vůbec k tomu dospěl tady s kolegou? Je to velmi zajímavý příběh, který má i, dejme tomu, trochu mystický charakter. Existuje civilizace Plejadianů, která nese velké moudro v sobě a zároveň je jakoby určitým opatrovníkem našich humanoidních lidských bytostí zde v této sluneční soustavě. A tito Plejadiané velmi dobře věděli, že existuje určitá specifická technologie, kterou by velmi rádi poskytli zde lidem na Zemi, ale musí to být teprve v okamžiku, až nastraje ten správný čas, aby vůbec lidstvo bylo schopno přijmout tyto informace a tuto technologii.
Celý příběh o Titanových pyramidách začíná někde v roce 2003, kdy bylo na planetě Zemi kontaktováno 5 alternativních vědců, kterým byly sděleny právě informace o Titanové pyramidě, jejich účincích. Protistrana přesně si hlídá tyto aktivity a tyto záležitosti, aby k tomu nedošlo, a 4 z těchto vědců byli záhy odstraněni. 5. vědec si tyto informace nechal pro sebe a teprve před svou smrtí předal tyto informace svému synovi, který následně už je pustil do světa. V rámci české země přišel s touto informací poprvé lektor pan Jaroslav Chvátal, který taktéž provádí své duchovní kurzy, a mě tato informace natolik upoutala, ta obecná informace, že jsem se zakousil do toho a začal jsem zjišťovat de facto, co je Titan, jaké má vlastnosti, jaké jsou vůbec možnosti práce s tím Titanem a tak dále. Je zajímavý vůbec příběh Titanu jako takového, protože on v rámci Mendelejevovy tabulky se objevil teprve koncem 19. století, že existuje, ale byl obrovský problém vůbec výroby Titanu, protože on v rámci klasického tavení titarničité rudy dělá obrovský problém v tom smyslu, že Titan na sebe váže nesmírné množství dalších příměstí, čili to byla zcela utajená technologie, která byla poprvé vyvinuta v Sovětském svazu v 50. letech. Byla silně utajována z toho důvodu, že Titan má úžasné vlastnosti, počínaje svou lehkostí, kdy oproti železu, kde železo má měrnou hmotnost těch 7,85 kg na decimetr krychlový, Titan má pouze 4,5 kg na decimetr krychlový. Titan má podstatně větší houževnatost a především je pevný na namáhání. Čili je to klasické využití v kosmickém průmyslu, v leteckém průmyslu a tak dále. Titan má dokonce další zvláštnost, že z titanu už v dnešní době se zcela běžně vyrábějí různé implantáty pro lidské tělo, protože nespůsobuje žádné vedlejší účinky. Takže stručně řečeno, Titan je kov bohu. Od toho byli pojmenováni i Titanové, a Titan teprve mohl být svěřen lidstvu ve 20. století i z hlediska toho duchovního významu. Takže tolik v úvodu, jak vůbec vznikla informace o Titanových pyramidách. Já, jestli můžu, já tuhle pyramidu nazývám Titánem mezi pyramidami, takže Titanová pyramida. Kolik titanů padne na výrobu jedné takhle krásné pyramidy? Teď, pokud je lehký, tak to musí být. A titan je relativně drahý, nebo jak je to s titanem? Titan je poměrně velmi, velmi drahý polotovar. Právě proto, že má takové ty vlastnosti, tak je to výměna energie, čili skutečně na trhu je dostupný. Ale co se týče jeho vlastnosti, tam je nesmírně důležité, jaká je čistota toho titanu. My pracujeme s titanem o čistotě 99,7%. Pouze 0,3% zbytku, je tam něco dusíku v tom, něco kyslíku. Čili to byla základní podmínka toho odkazu, aby pracovat s naprosto čistým titanem. To je prostě materiál, který vidíte zde na stole. Zároveň se orientujeme na výrobce, kterých ve světě není mnoho, ale především výrobce západní, případně evropské provenience. Nevyužíváme výrobců z východní části země jako takové. Pánové, já bych se vás ráda zeptala, proč zrovna titan? Proč teda jste byl zvolen titan? Čím je výjimečný, na rozdíl třeba od železa, od stříbra a tak? A samozřejmě proč zrovna pyramida? Než jsem vůbec se pustil do výroby titanových pyramid,
To byla jedna z prvních otázek, kde jsem prostě pátral, jestli to sdělení od těch Plejadanů má skutečně nějaký význam, nebo jestli se zakládá na pravdě. Existuje americký vědec, který bohužel zemřel v prosinci minulého roku, jmenuje se Patrick Flanagan, a to je člověk, který zasvětil celý život bádáním pyramidální energie. Tato pyramidální energie je vyzařovaná skrze všechny pyramidy různé hustoty různých materiálů. Ale zjistil, že v případě použití titanu oproti jiným materiálům titanová pyramida vyzařuje 500násobné větší záření do okolí než klasické jiné pyramidy udělané třeba ze skla z nějakých jiných kovů a podobně. Toto se snažil i dokázat prakticky a existuje jeho nádherná Kirlianová fotografie, která přesně zobrazuje toto pyramidální záření. Takže to byl takový prostě první impuls pro mě, ano, něco na tom bude. Pokud bychom se vrátili k odkazu Plejadianů, tak Plejadiané doslova hovoří o tom, že zářič v podobě pyramidy zhotovený z titanu způsobí to, že otevře multidimenzionální kanál do jemnohmotných sfér. Co to v praxi znamená? Můžeme si to představit jako určitou světelnou trubici v prostředí, kde se nachází ta pyramida, která bezprostředně začne vyzařovat do prostředí tyto jemnohmotné energie. A tím, že my jsme všichni lidé multidimenzionální bytosti, nejenom z masa a kosti, tak začne tato pyramida působit na nás i v jemnohmotných rovinách. Čili v praktické podobě na té fyzické úrovni člověk může pociťovat určité změněné stavy ve smyslu nějakých bolestí nebo cosi, ale každá bolest víceméně je počátkem léčby. Tato pyramida začíná působit třeba v oblasti emočního pole člověka, ale ve smyslu principu duchovních zákonů. Čili stručně řečeno, je třeba to takto otevřeně říci, že pokud člověk žije v emocích kladných, tak tyto se u člověka znásobují a opačně, pokud člověk má určité problémy opačného charakteru, tak by si měl být vědom toho, že ta pyramida mu je ještě znásobí. Působí v oblasti psychiky. Taktéž by mohl uvést příklady. Působí v oblasti mentálního pole. Člověk dlouhodobě nosí v sobě třeba myšlenky nějakého dlouhodobého rozhodnutí. Bojí se pro toto rozhodnutí. Ta pyramida je nesmírně rychlým nástrojem k tomu, že tomu člověku to okamžitě dokáže prostě vyřešit. Tato pyramida, jak jsem řekl, zároveň otevírá jemnohmotné vrstvy každému člověku ve smyslu i duchovních polí. U člověka se začne znásobovat jeho intuice, telepatie, spousta dalších nápadů. Čili je to úžasný pomocník v tom smyslu, pokud člověk prostě připustí, že existuje jemnohmotný svět a pyramida je jako pouze prostředek a nástroj pro poskytnutí těchto inspirativních jednohmotných energií pro jedince. Tak, a jestli můžu, vy jste tady měli před pár lety Teal Swan, americkou spirituální učitelku, jasnovidnou. A ona říká, že titanová pyramida, to obrovské množství energie, který v ní je, že pomáhá akcelerovat naše myšlenky z toho jemnohmotného světa do té fyzické reality. Takže je to obrovský urychlovač a vlastně plnič přání, když se to tak řekne. Takže. Já se přiznám, že jsem byla nesmírně překvapená, když jste ji přivezli a rozbalili. Tak jsem byla překvapená, že ta pyramida sama o sobě začala pracovat. Teda samozřejmě ona má své napojení, že ne sama o sobě, ale v podstatě ten kov plus ty energie a začala načítat okolí a začala vyzařovat svoji energii.
samozřejmě nesmírně krásnou a silnou. A to nedělá každá pyramida. Některé pyramidy čekají, až se zaktivují, nebo až budou zaktivovány. A tak nějak jsou klidnější, ale tahle je nesmírně inteligentní. A to mě na ní překvapilo, že má teda nejenom své napojení, ale že má i svoji osobní inteligenci. Já bych to možná zjednodušeně řekl, ta pyramida má svoji duši, má svoji podstatu, má svoje vědomí. A pyramida v tomto stavu je v takzvaném latentním stavu ve smyslu pouze zahříče jako takového. Ale pokud člověk v rámci duchovních praktik dospěje třeba k názoru a přesvědčení, že se chce stotožnit s vědomím této pyramidy, tak v tomto okamžiku tato pyramida se stává pro něho mnohonásobně větším pomocníkem. Zajímavé je, že i když je vlastně v tom pasivním stavu jakoby neaktivovaná, tak dokáže udělat jako spoustu užitečných věcí. Například produkuje záporný jonty. To je úžasná věc, protože to jsou vlastně elektricky nabitý částice vzduchu, který tím, jak my dýcháme, taky do sebe dostáváme. V čistý přírodě je vyšší koncentrace těch záporných jontů, počítá se to na kubický centimetr. A čím víc jich tam je, jakoby, tím víc energie nám přidávají, tím, jak je dýcháme. A vlastně to tělo, když má víc energie, že jo, tak pak ji přesměrovává jednak tam, kde je potřeba něco léčit. A taky tak. Čili čistí a nabíjí prostředí, se tomu správně rozumím, okolí, v kterým je? Martin řekl, že pyramida generuje záporné jonty. Toto tvrzení nebo tato informace je zcela pravdivá. Ale jak ji verifikovat, jak ji prostě ověřit? Existuje specifický přístroj na měření záporných jontů. A dalo by se to i jako naměřit tady? Tak rychle to nefunguje. Ona potřebuje určitý čas, produkuje pomalu. Jo? V nějakém prostoru, který potřebuje jako nejdřív ten prostor jakoby nasytit a pak začne ta hladina stoupat. Takže když to necháme třeba u nás doma, kde je ta hladina už vyšší, nasycený, ano, tak dám třeba 10 pyramid a druhý den ty hodnoty vzrostou o tisíce. Právě jak je známo, ty záporné jonty velice blahodárně působí na člověka v tom smyslu, že u něho likvidují volné radikály jako takové. Mm-hmm. Kyselost. Ano. A je to přirozený generátor, který přímo do vzduchu vyzařuje zvýšené množství těch záporných jontů. To bylo taxativně prostě naměřeno specifickým přístrojem, čili ty údaje máme k dispozici. A v rámci uvedu jeden příklad. Tato pyramida v prostředí obyvacího pokoje desetinásobně zvyší hodnotu záporných jontů, čili z hodnoty třeba 200 jontů na milimetr krychlový je navýší na 2000. To je takto taxativně naměřeno. Jaký má rádius ta pyramida? To je jedna otázka. Já bych se ještě vrátil k těm záporným jontům. Proč to tak funguje vůbec? Protože je nějaký kosmický záření tady, který se podílí na ionizaci vzduchu na planetě. A pyramidy obecně vlastně koncentrují to kosmické záření. Tak je to vlastně logicky, to do sebe zapadá. Určitě. Tak proto. A jaký má rádius ta pyramida? Zhruba, když si to někdo třeba pořídí do domu nebo do bytu? Jaký má rádius v rámci jednotlivých polí? Protože pokud jsme se bavili o fyzickém prostředí, tak v tom latentním stavu má rádius zhruba do 40 metrů. Ale vyjmenovali jsme i jemnohmotné další pole, na které bezprostředně působí. Takže pokud se pohybujeme třeba v mentálním poli, tak to je řadově ve stovkách metrů. Pokud se pohybujeme v duchovní oblasti, tak to jsou řadově kilometry. Mně se líbilo, že vaše žena říkala, že když ty pyramidy vyrábíte, že se tam nedá ani spát. Jako mají energii. A takže otázka by vyzněla, jestli ji doporučujete třeba si dávat do ložnice. Já bych to nechal na cítění člověka, ano, protože je to prostě takové laskavé dítě, které pomáhá.
a když vám bude pomáhat v ložnici a budete se dobře cítit, určitě si ji tam dejte. Ale je to o tom, ona si totiž své místo najde sama. Mm-hmm. Ano. Čili intuitivně s ní zacházet. Tak. Já bych se zase vrátil k tomu fyzickému působení i té pyramidy, která není aktivovaná. Voda, jak víme, voda reaguje na své okolí, že mění podle něj svou strukturu. Když postavíme sklenici s vodou vedle pyramidy, tak se začne měnit, začne na ní působit a ona začne měnit tu strukturu. A my jsme poslali takovouhle vodu s upravenou pyramidou do fotoateliéru ve Švýcarsku, kde nám vlastně udělali pár fotek tady té vody. Oni to nechají zmrazit, pak nafotí krystaly a je na nich vidět krásně, jak se vlastně z těch původně takových nevábných fleků vytvoří ty krásné sněhové vločky a ty šestihrany. A já jsem tam poslal víc vzorků, oni mi poslali asi 20 fotek. A teď vlastně bych chtěl říct, jak ta pyramida je i zároveň i vtipná, protože kromě těch krásných fotek, které přišly, ty sněhové vločky a tak, tak úplně poslední fotka nakonec nebyla žádná vločka, ale byla na té fotce vidět postava běžce. A když se vrátím k těm záporným jontům, tak oni, jak nám zvyšují energii vlastně, tak mně se stalo to, že vzhledem k tomu, že už máme doma hodně té energie, tak já jsem ve svých 52 začal běhat. Abyste to všechno vyběhl? Já jsem předtím 15 let seděl v kamionu, 15 let v kanceláři a najednou ve 52 jsem začal běhat. Prostě měl jsem nějaký vnitřní impuls, ta energie už musela ven. A rok na to jsem, pochlubím se, uběh 50 km v kuse a to všechno dělají ty záporné jonty tady ty. A teď si vemte, že ta poslední fotka, která přišla z té laboratoře, to byl běžec. Takže ta pyramida mi tohle udělala takovýhle dárek, mi dala krásný. To jsi byl ty, viď? Přesně tak. A to jsi už začal běhat, nebo jsi ještě neběhal a to bylo doporučení? Ne, to už jsem běhal. Jo, má svoji inteligenci, ano, má svoji duši. Není náhodou, tak jak jsem v úvodu řekl, že země česká, Bohemie, má svůj skutečný obrovský význam v rámci současného děje toho všeho, co se děje na Zemi. A že ti Plejaďané právě našli tu cestu prostě k nám, k lidem, kteří tuto myšlenku, tento nápad přetvořili do praxe. V tom smyslu je to projekt, který je zcela unikátní v rámci celého světa. Pyramidy nikde jinde se nevyrábějí, pouze v rámci České republiky, Titanové. S tím Plejáďanům bych měl zase jeden takový příběh. Když jsme se viděli v září na Evolution, jsme tam měli stánek, tak tam přišel pán a poprosil nás, jestli si na ní může sáhnout, na tuto velkou pyramidu. Tak si tam sednul, položil na ní ruce a povídá, to je rychlý výtah nahoru, to je síla. A za chvíli říká, já se dívám na planety. A pak říká, ukazuje mi to cestu k Plejádám. A to krásně koresponduje s tím, co se říká tady o těch Plejáďanech. To je nádhera. Ono, ty věci se úžasně propojují, protože závěr třetí knihy, o které jsme se bavili na začátku tohoto programu, hovoří o tom, že přijdou časy, kdy v rámci konstelace, zcela specifické konstelace, naší sluneční soustavy, souhvězdí Plejád, centra naší galaxie, bude vytvořen specifický světelný koridor, ze kterého začne proudit velmi vysoká duchovní energie, která ve fyzickém projevu je měřitelná tím, že dochází k obrovskému nárůstu Schumannovy rezonance, což je zase údaj zcela měřitelný. Rusové to mají na svých webových stránkách prostě online. No a v dnešních časech, v posledních 2-3 týdnech, tato rezonance se už pohybuje řadově kolem 35 Hz oproti dříve nastavené rezonanci, která byla 7,85 Hz. Použil jsem pojem dříve nastavené. Kdo ji nastavil, jak nastavil, to je téma na
to je trochu jiné téma, ale tato energie, která proudí z toho centra galaxie, tato vysoce prostě inspirativní, má bezprostřední charakter k obrovskému narůstu duchovního povědomí lidí těch, kteří budou těmto věcem otevření. A k tomu jim právě pomáhá i tato pyramida ve smyslu těchto inspirativních inspirací. Když teda si někdo tu pyramidu pořídí, co byste mu doporučili, jak s ní zacházet? Protože já si myslím, že to je samozřejmě, že někteří se chovají intuitivně k té pyramidě, ale přesto myslím si, že si zaslouží i jako tak trochu péče. Já ti odpovím otázkou. Ano. Když jsi přišla s dítětem nově narozeným domů, co jsi udělala? Jsou ženy, které potřebují trochu návodu a jsou ženy, které to mají tak dobře otevřené, že absolutně intuitivně se sama, přistupují. Sama si zodpověděla. No, ano. Já teda se přiznám, že už jsem téměř napůl uvařená, že má tak, ta pyramida má tak obrovskou sílu, že nejenom, že už mi dávno není teplo, už mi je horko. Tak jako přemýšlím, že pokud bych ji chtěla mít doma, tak určitě si nedám k postele, že bych se určitě nevyspala, protože na ní reaguji nesmírně silně. A určitě si dokážu představit, že bych ji dala na místo, kde je nejslabší energie, kde pobýváme tak, jak potřebujeme. Jako kam ji umístit, to bych nechal na té intuici, ale doporučil bych třeba dělat zajímavý experimenty s tou pyramidou. Je to zesilováč, takže je zajímavý třeba pustit si, najít si frekvence, solfeggio frekvence a pustit si nějaký na harmonizaci čaker. Ideální je 1111, andělská frekvence. A když ji pustím do toho prostoru, kde mám pyramidu, tak ona nám to zesílí. A ten prostor, pak to bude mít mnohem větší sílu a intenzitu. Takže takovýhle pokusy se dají dělat s tou pyramidou. Pánové, já tady vidím, že tady máte ještě jednu malou pyramidku. Můžu to ukázat na kameru? Určitě. Taky sladká, taky z titanu. Ano. Tahle pyramida je dobrá, když člověk si ji chce vzít do ruky. Je ideální do dlaně, tam ty už jsou větší. Může s ní udržovat kontakt nějaký, což podporuje to působení vzájemný. Takže já ji mám třeba vedle počítače a vždycky, když pracuju, tak si čas od času ji vemu do ruky a ona mi nějakým způsobem pomáhá v té práci. To je 6x6 cm tadle a váží 200 gramů. Pak je větší kilová, která má vlastně 10x10 cm. Pak máme ještě větší 15x15 a tohle je největší, která má rozměr základny 20x20 a ta váží necelých 8 kg. Zajímavý je taky, když si někdo vozí v autě, tak já musím říct vlastní zkušenosti, že když jsem je vez od Zbyška z výroby, tak já jsem jich tam měl 10 těchto velkých, tak se mi vytratila taková ta běžná agresivita, když chce člověk předjíždět a prostě rychle, jo, a tak úplně v klidu všechno probíhalo a takový zvláštní pocit. Zvyšuje vibrace. Ta pyramida zvyšuje vibrace. A to se samozřejmě projeví, že ve všech sférách, v tom fyzickém těle, psychickém. To rozhodně. Já ji třeba vozím v autě, tu maličkou, 6x6 cm a je prostě prokazáno, že snižuje spotřebu paliva v autě. Hledal jsem duchovní příčinu toho nebo vysvětlení, co a jak. Nejsem chemik, ale bylo mi prostě řečeno, že se nějakým způsobem mění kovalentní vazby uhlíku a vodíku v rámci toho benzínu nebo co. A tím dochází k vyššímu účinku spalování a potažmo nižší spotřebě. Takové informace jsem prostě obdržel. Řádově se to pohybuje pár procent to celkové snížení té spotřeby. Na druhé straně může to mít vliv i to, co před chvíli řekl Martin, že tím, že je člověk při tom řízení klidnější, tak ta jízda je plynulejší a může to mít bezprostřední dopad do té spotřeby. No a určitě, co mohu potvrdit, tak pyramidální záření právě z titanové pyramidy na okolí bezprostředně blahodárně působí na floru, čili třeba naše zahrada, ta doslova je tak nabídá touto energii a všechno tak překotně roste,
mně to prostě připadá jak někde v arboretu nebo co si, čili bezprostředně to působí právě na tu floru. Já bych ještě dodal, protože rád sbírám zpětný vazby od lidí, tak že jsem poslal jednu tu pyramidku Teal Swan, zmiňovaný, a zajímalo mě právě, co nám k tomu řekne. A ona říká, že titanová pyramida, takhle, každý předmět v té fyzické realitě má nějakou svoji energetickou předlohu. A takhle, když se díváme na tu titanovou pyramidu, tak by člověk řekl, že nic kromě toho, že se na ní díváme, tak se neděje. Ale v nějaký jiný dimenzi, kde vlastně stejně ta pyramida jako my existuje v energetické podobě, tak my přebíráme její vibrace. A ona nás vlastně ovlivňuje, mění. A ta podoba té pyramidy, když se na ní člověk podívá, ona je nesmírně stabilní. Ona stojí na té zemi pevně. Je to vyrovnanost, stabilita. A ona nám vlastně takhle tímto způsobem předává tyhle ty vibrace a vlastně nás stabilizuje na té fyzické i psychické v této tý úrovni. Takže tam, kde my jsme třeba dřív cítili nejistou půdu pod nohama v nějakých situacích, tak najednou po čase cítíme jakoby stabilitu a už nás jen tak něco nerozhodí. Zbyšku, měl by si na závěr ještě něco k pyramidě, než pozvat dalšího hosta se svými zkušenostmi? Víte, pyramidy je taková duchovní příhoda, kterou vyrábíme, a jsem o tom pevně přesvědčen, že určitě bude pomáhat a inspirovat lidi. Ale já bych se možná s divákama rozloučil citací jedné kratičké pasáže z této jmenované knihy, kterou bych doslova ocitoval takto. Přijata sdělení, která si obdržel, obsahují informace, o kterých mystici v rámci planety Země již hodně dávno věděli a které se týkají velmi významného duchovního poslání lidu Bohemie v nadcházejících časech. Proto vidíš, jak teče proud světla na Česko a Slovensko, a tak se dívej za tím světlem, které dopadá na zemi českou. A tam, kde uslyšíš tlukot, tam bije srdce této malé země. Toto srdce bije jako zvon a rozezní další zvony. Bije pro celou Evropu, bije pro celý svět. Nyní se spoj se světlem a nasleduj ho do místa jeho dopadu. Z ostrova Bali, kde jsem obdržel tyto informace, teče silný proud světla do obou zemí. Ty však jsou ještě zahalené šerem, přikryty tmavým mrakem. Pak se opar pozvolna rozpouští a je vidět zlaté vlasečnice meridianu, ve které začínají proudit tyto vysoce duchovní inspirativní energie. Vše staré se hroutí, pálí, uhelnatí a rozpadá na prach. Starodávná místa, o kterých je tolik psáno, nabudou na skutečném významu tehdy, až se pročistí jejich aura. K jednomu z nejsilnějších pročištění dojde v samém srdci, to jest v Praze. Lvi na hradním nádvoří jsou velmi neklidní. Dráždí je současná atmosféra a zdejší prostředí. Za nějaký čas všichni ti, kdož nyní zemi škodí, před aurou lvu utečou, a pak zbytek se můžete dovědět v té knize. Já bych měla ještě moc otázek, ale domluvili jsme se spolu, že pozveme dalšího příznivce pyramid, ale nejenom příznivkyni, člověka, který přímo s nimi pracuje a má s nimi osobní, samozřejmě s titanovými, osobní zkušenosti. Ale pánové, prosím vás, ještě nám prozraďte, kde ty pyramidy u vás seženeme. Kde je možné objednat, jak se k ním vůbec dostat? Tak jednak máme facebookovou stránku Titanová pyramida, tam dáváme novinky. A jednak tady v Praze, kdo je z Prahy nebo okolí, tak máme takovou terapeutickou místnost, kde jsou všechny velikosti, všechny modely těch pyramid. A je tam spousta dalších ještě zajímavých věcí. A
To najdou diváci na stránkách termoterapiepraha.cz. Takže kdo má zájem, může se tam objednat a přijít se podívat. A naladit si, nacítit si, která ho osloví. Přesně v podstatě. Tak. Přesně tak. Pánové, já vám chci nesmírně poděkovat nejenom teda za výrobu těch úžasných pyramid, ale i za to poslání, které skrze to naplňujete. Takže děkuji vám. No a samozřejmě teď pozvu k rozhovoru ženu, která s nimi přímo pracuje a má s nimi osobní zkušenosti, tak ta doplní to poznání o Titanových pyramidách. Děkuji vám a mějte se co nejlíp. Taky děkuji pěkně. Díky. S radostí vítám do Třetice k tématu Titanové pyramidy Jaroslavu Šafratovou. Ahoj Jarko, buď u nás vítána. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Diváci tě znají, ale přece jenom ne každý tě zná v souvislosti teď s Titanovou pyramidou. Ty máš pyramidu obrovskou, že jo, v které léčíš. Je tak velká, že se tam léčí i zvířata, koně. Nevím, jestli slonce tam vejde, ale kuň určitě. Nicméně, to je vlastně tvůj obrovský koníček a v podstatě poslání pracovat s pyramidama. Tak jakou teď máš zkušenost s Titanovou pyramidou? Máš, myslím, že tuhle velikost nebo menší? Sebe. Tak já určitě jsem se k ní dostala tak, že já vždycky vyhledávám ty nejvíc vlastně vibrující nástroje a v současné době ta pyramida titanová je vlastně nejmocnější a nejvyšší ochranný nástroj pro lidi. Vlastně tak v tom případě, když každý den nemůžou chodit do pyramidy, že jo, někdo se dostane jednou za rok, tak v podstatě na doma mají tu možnost, aby si nabili prostředí a svoje vlastní tělo, proto nabíjí prostředí kolem. Znamená to, že ty hodnotíš jako hodně, hodně silnou pyramidu? Je to nejsilnější na planetě Zemi. V současné době ta titanová pyramida. Záleží na velikosti, nebo prostě samozřejmě čím je větší, tak tím je silnější, tam toho titanu je víc. Určitě. Ale co se týče materiálu, myslíš? Ten materiál hraje tu největší roli. V podstatě ta titanová pyramida velikostně závisí, ale záleží hlavně, jak se programuje. Každopádně je napojená na centrální galaktické slunce. Z toho přijímá vlastně energii jako ze zdroje, rozšiřuje ji kolem sebe a dál potom přijímá energii ze zdroje, vlastně ze země. Takže to zároveň přijímač i vysílač energii. Takže ty zkušenosti jsou jenom pozitivní. V podstatě vedlejší účinky žádné nemá ta pyramida. Pouze když se pyramida programuje do toho módu, který vlastně pracuje už s tím duchovním vývojem člověka, tak tam už je opravdu dobré dbát na tu duševní hygienu. A pokud člověk vlastně to nezvládne, tak se s ním vlastně projedná přeprogramování té pyramidy. Znamená to, že si člověk má naprogramovat nebo může naprogramovat sám? Nebo radši může si ji naprogramovat sám, ale někdy je dobrý to konzultovat. Vlastně v podstatě někdo si není vědomý svých podvědomých programů vůbec. A tam v tom případě se musí zasáhnout potom. Když člověk chce, tak se to dá překprogramovávat v podstatě nebo uzamknout. Každopádně, když se to neprogramuje a člověk si jenom tak pořídí, tak to pracuje samo o sobě. Vlastně záporné jonty, kladné jonty, to všechno harmonizuje a člověk se tak cítí jako u moře nebo u vysokohorského jezera. Takže v podstatě pořád na dovolené. A já se tady k tomu ještě cítím jako u táboráku. Tohle je veliká pyramida, to je vlastně ten první kontakt s tou pyramidou, tak to takhle působí. Ale časem si člověk zvykne a samozřejmě potom se zhodnotí, kde by se mohla umístit ta pyramida. Radíš třeba lidem, kam ji umístit, když se na ní naladíš, většinou ano, napojíš? Když mají zdravotní vyloženě problémy, tak se to citlivě musí zhodnotit, jak se ta pyramida umístí. Je několik variant, vlastně pyramida se může umístit špičkou nahoru klasicky,
nebo špičkou dolů, to znamená takhle, to se dává do podstavce, anebo už se udělá varianta, když člověk umí s tou jednou pyramidou pracovat, že se udělá binární čtyřstěn, binární krystal, a to už působí tak, že vlastně rozhýbe světelné tělo člověka, čili tu merkábu, a dokonce to působí i do jiných inkarnací. Jary, proč špičkou dolů? No, protože vlastně pyramida, to, co vidíme, to je jenom půlka. V podstatě třeba v Egyptě jsou většina věcí pod zemí. Jo? Dobře, ale když si někdo tu pyramidu umístí špičkou dolů, co mu to přinese? Jak to bude působit? Působí to přímo na ty orgány. Jakože to spíš jde víc do hmoty? No, jde to spíš přímo do toho člověka, vlastně do těch orgánů jeho. A to doporučuješ lidem třeba, když jsou vážně nemocní? No, je to opravdu různý. Člověk si někdy myslí, že je vážně nemocný, přitom vážně nemocný není. Takže no, někteří se to opravdu citlivě, jsou? A někteří jsou, tak tam už se to takhle udělá prostě špičkou dolů. Jo, tím to doporučuješ. Dá se pod postel a tam to působí na ty orgány. Takže to je blahodárný. Mně by taky napadlo, že když se to umusí špičkou dolů, že to vytahuje i negativní energie z toho člověka. Bloky a tak. No, já bych řekla, že to úplně vlastně udělá takový kolem sebe takový biopole, který v podstatě jako nenásilnou formou přemění vlastně celou tu kvantovou fyziku kolem toho daného orgánu, kolem toho člověka. A tam vlastně někteří lidi už mi volali, že si to i měřili, že to mělo dosah několik kilometrů. No, o tom vůbec nepochybuju. Takže tam se to dělá opatrně citlivě k tomu danému jedinci, ne každý vlastně je na to nastaven. A když se to udělá do toho módu, který působí na veškerý okolí kolem sebe, tak to působí blahodárně na normální věci, jako jsou třeba jonty, voda, čistí to vodu. Dělá to vlastně veškerý funkce, to harmonizuje. Já se přiznám, než jsem dosedla ke stolu, tak já jsem tady pánům řekla, že tady celou dobu mám vodu u těch pyramid a že mi najednou chutná jinak. Že mám pocit, co tady tu hodinu sedíme, že ta voda prostě je v vibracích té pyramidy a že je jiná a chutná jinak. Jinak prostě a dobře chutná. No, v podstatě my jsme takže taky tvořený hlavně. Takže to je takový přímý důkaz. No, a my jsme tvořený hlavně taky vodou, takže no. Z velké části vlastně se nabíjíme tímhle způsobem. A v dnešní době je nejdůležitější zvyšovat si vibrace. Protože jedině v těch vyšších vibracích můžeme přejít vlastně do toho 5D systému, do kterého teď přecházíme, a myslím si, že jako nepřejdou všichni lidi do 5D systému, protože někteří na sobě ještě musí hodně pracovat. Takže záleží na tom, aby jsme dodržovali duchovní zákony, protože nad vším stejně má vlastně duchovní vládu Ježíš Kristus a tam se dbá na dodržování duchovních zákonů. I pyramida vlastně je řízena duchovními zákony, jako všechno tady na zemi. To je vlastně zmenšený zdroj tohleto. Tak proto zdroj odpovídá i na naše vlastně niterný podvědomí programy. V podstatě, kam se zaměříme, tam vlastně nám to funguje, jo? Tam to roste. Když se zaměříme na strachy, na stresy, tak jich budeme mít čím dál tím víc. Takže stále zvyšovat vibrace a tohle je jeden z nástrojů, aby člověk měl dobrý prostředí, cítil se dobře a není to taky všechno. No. Jasně, ale je to pomocník obrovský. Já když jsem ji poprvé rozbalila, tak jsem se nadechla, opravdu jsem cítila, že jsem, jak kdybych byla někde v klimatických lázních, které jsou málo kde, občas na vysokých, vlastně ve vysokých horách a tak dále. No. Takže tohle to je, skutečně se člověk cítí jako na dovolené. A hlavně jsem zjistila, že to blahodárně působí i na vztahy. Takže to harmonizuje lidi, kteří už si nevědí rady se svými vlastně zastaralými programy, tak v podstatě ono jim to vymaže, ty programy, které vlastně tam už jsou negativní. Jary, když vidím tebe a ty pyramidy, tak okamžitě samozřejmě myslím na Egypt. A když prostě vidím tebe, tak si říkám, kdo jiný k pyramidám než ty, protože určitě máš hluboké zkušenosti z minulosti. A ty pyramidy jsou v podstatě nějakým způsobem tvou součástí života, veď? Takže mě napadá, že když třeba někdo si pořídí pyramidu,
mohl by se na tebe obrátit a poprosit tě třeba o to, aby jsi zaktivovala nebo aby jsi jim poradila, jak s ní zacházet, protože spousta lidí nemá s tím zkušenosti jako ty. Ty máš obrovskou pyramidu a pracuješ v ní a neli žiješ. Je to možné, že by se na tebe diváci obrátili? Určitě, lidi se nemusí bát. Vlastně ta pyramida je v podstatě nerozbitná, nemusí se o ní nijak starat, nemusí se dávat na speciální místo. V podstatě stačí vlastně zhodnotit tu danou situaci toho daného člověka a pokud vlastně se dá zaktivovat a programovat přímo pro tu danou bytost, tak potom vlastně ten program běží s celým životem a působí to na duchovní rozvoj toho člověka. Působí to na jeho psychiku, blahodárně to působí vlastně v dnešní době hlavně na psychické problémy. Lidi nevědí, co a jak. Vlastně tady dostanou obrovskou podporu. Začnou se určitým lidem stahovat duchovní nástroje. Takže tady v podstatě lidi jsou šťastní jenom, když vidějí tu pyramidu a můžou se podívat na stránky Léčivá pyramida, tam je vlastně odkaz na Titanové pyramidy CZ a tam si vybrat vlastně podle svého naladění nebo po případě toho zhodnotit se mnou. Dobře, a ty jsi ochotná jim s tím pomoct? Určitě. Je aktivovat třeba? Určitě. A nejlépe v tvé pyramidě. To je úplně pyramida, v pyramidě úplně ideální, viď? Určitě tam vlastně dochází k propojení právě na to slunce, na to světlo, na to galaktické slunce. Takže tam není nic špatného a negativního, co by se jim mohlo stát. Dobře. Moc ti děkujeme a těšíme se. Já taky děkuju. Na další povídání samozřejmě. Ahoj, no, měj se krásně. Děkuju. Jo, dobrý.